Ahoj, vítejte u našeho nového videa. Dneska se podíváme na téma, u kterého je až s podivem, že jsme se mu zatím nikdy nevěnovali. Jak už jste z názvu určitě poznali, jedná se o 7 za nás nejlepších westernů. Snažili jsme se však vynechat westernové komedie, parodie a další žánrové směsky. Nicméně i tak je téma velmi široké a rozhodně nevylučujeme možnost dalšího dílu někdy v budoucnu, takže jestli máte zájem, určitě nám napište dolů pod video. Ještě než se však přesuneme na žebříček, tak bychom rádi přivítali nového člena, kterým je Cookies. Mockrát děkujeme za podporu a jdeme na to. Nespoutaný Django. Tento žebříček se určitě neobejde bez nějakého toho filmu od Quentina Tarantina. Konkrétně připadá v úvahu snímek 8 hrozných a Nespoutaný Django. My jsme se ale nakonec rozhodli právě pro Django, který byl jednak úspěšnější a oproti 8 hrozným zobrazuje poměry v tehdejších Spojených státech přece jenom lépe. Django v podání Jamieho Foxe se z otroka postupně stává hrdinou, který bojuje za svobodu své ženy. Skvělý výkon Tarantina v roli scénáristy a režiséra se dal očekávat, nesmíme ale opomenout ani herce, třeba skvělého Leonarda DiCapria s ikonickou improvizovanou scénou, při které si neplánovaně pořezal ruku. Pokud vám celou dobu vrtá hlavou, proč jsme tak výborný snímek zařadili tak nízko, tak vám to konečně prozradíme. Kvalita, nekvalita, přece jen se chceme držet dnešního kritéria a Django se zkrátka neřadí mezi ty úplně typické westerny. A také už jsme o něm několikrát mluvili. Vinnetou. 6. místo patří západoněmeckému filmu Vinnetou, který toho mladším divákům dnes už asi moc neřekne, ale v době vydání to byl obrovský hit. Třídílná filmová série na motivy díla Karla Máje se časem rozrostla až na 17 méně či více povedených verzí. My jsme se rozhodli vybrat ten úplně první, kde se hned setkáváme s nejikoničtějšími postavami, Němcem Oldem Shatterhandem a apačským náčelníkem Vinnetouem. Právě oni se snaží uklidňovat vzrůstající napětí mezi Indiány a evropskými osadníky, kteří staví železnici na západ a zabírají další a další půdu. Na dnešní poměry už mnoho scén působí úsměvně, ale pro nás je to spíše snímek nostalgický, než abychom se na něj dívali kvůli historické přesnosti nebo maximálně realistickému stvárnění. Ve své době se ale jednalo o legendární počin. Závěrem je nutné zmínit, že ani knižní předlohy nejsou zdaleka bez chyb, ovšem na to, že Karl May v USA nikdy nebyl, tak podal dosti obdivuhodný výkon. Velké ticho. 5. místo přísluší nepříliš známému snímku, ale o to zajímavějšímu italskému filmu Velké ticho. Snímek je to poměrně atypický, ale za nás pořád dostatečně westernový na to, abychom ho dnes mohli zařadit. Děj se odehrává v zasněženém Utahu, pro který tvůrcům skvěle posloužily italské Dolomity. Protagonistou je němý pistolník, který touží pomstít smrt svých rodičů. Během bojů ve městě, které sněhová bouře odřísla od zbytku světa, se spolčí i s bandity a balancuje tedy na pomyslné hraně dobra a zla. Filmem prostupuje až nečekaně ponurá atmosféra, kterou umocňuje hudba Ennia Morriconeho. Happy End tedy rozhodně nečekejte. To byste se museli podívat na verzi s alternativním šťastným koncem, kterou byl režisér Santiago Corbucci donucen natočit, neboť film měl vyjít v období Vánoc. Tak či tak, pokud tohoto outsidera mezi westerny neznáte, jistě mu dejte šanci. Ještě než se přesuneme k dalšímu místu, rádi bychom vám připomněli, že máte možnost si pořídit naše ikonická trička na našem webu filmovasedmicka.cz. Zde si můžete vybrat ze 4 variant a rovnou objednat, takže pokud nás chcete podpořit a zároveň vypadat skvěle, tak mrkněte do popisku videa, kde naleznete odkaz na náš web a my jdeme na 4. místo. Tanec vlky. 4. v našem žebříčku skončil film Tanec vlky. Hlavním hrdinou je Kevin Costner jako poručík John Dunbar, který bojuje na straně amerického severu v občanské válce a je raněn v boji. Po uzdravení se vydává právě na divoký západ, kde se usadí ve vesnici Sioxů. Zde se seznámí se ženou, kterou indiáni osadníkům unesli, když byla ještě malé dítě. Dunbar se tak ocitá v situaci podobné filmu Avatar, kdy je rozpolcený mezi domorodci a dobyvateli. Rozuzlení už samozřejmě necháme na vás, protože pokud film neznáte, tak vězte, že rozhodně stojí za to. Jak už jsme zmínili, hlavní roli si střihnul Kevin Costner a zároveň se jednalo o jeho režijní debut a k tomu všemu se ještě podílel na produkci. Důkazem kvality budiž nominace na 12 cen Akademie, kterých si nakonec odnesl 7.
Pro úplnost dodáváme, že Oscarovou hudbu tu měl na svědomí John Barry, nejznámější jako skladatel ke starším Bondovkám. 7 statečných. Bronz dnes obdržel film 7 statečných, u kterého začneme jeho zajímavou historií. Jedná se o remake rovněž kultovního japonského filmu 7 samurajů, jenom ho režisér John Sturges převedl do amerického prostředí. Chudá mexická vesnice, sužovaná skupinou banditů, vedených zákeřným Calverou, se rozhodne hledat pomoc. Zkušený pistolní Chris se jim rozhodne pomoct a postupně naverbuje skupinu 6 dalších lidí, která se přesile banditů postaví. Filmu hraje do karet hvězdné obsazení s legendárními herci 60. a 70. let, jako byli Steve McQueen nebo Charles Bronson. Nesmíme zapomenout ani na výborný soundtrack s triumfálním ústředním motivem, o který se postaral Ilmer Bernstein. I po více než 60 letech je to zkrátka pořád skvělá podívaná, což nepochybně dokazuje výjimečnou kvalitu tohoto filmu. V roce 2016 se legendární snímek sám dočkal remakeu, který rozhodně nebyl propadák, ale stejně bychom vám doporučili původní verzi. Tenkrát na západě. Druhé místo obsadil snímek Tenkrát na západě, jenž se určitě spoustě lidí při slově western vybaví jako první. Úvodem musíme říct, že film má více verzí, přičemž známější je ta téměř 3hodinová, která slavila úspěch v evropských kinech. Existuje ale verze pro Spojené státy, kterou Paramount zkrátil a vynechal několik důležitých scén, což mimo jiné změnilo i samotný konec. Zároveň se jednalo o finanční propadák, takže dnes už po ní ani pes neštěkne. Není to dnes poprvé ani naposled, co chválíme úžasné dílo Ennia Morriconeho jakožto skladatele filmové hudby. V tomto případě jde hlavně o zlověstně se stupňující melodii, ve které má hlavní slovo foukací harmonika. Ta má spojitost i s hlavní postavou, tajemným cizincem, který přijíždí do města pomstít starý zločin. Tuto roli si zahrál Charles Bronson, kterého jsme už jednou zmiňovali, a opět se to povedlo na výbornou. Další zápletku a finále samozřejmě nebudeme prozrazovat, film ostatně jako všechny na dnešním žebříčku 100% stojí za shlédnutí. Takže pokud jste ho ještě neviděli, tak to rychle napravte. Hodný, zlý a ošklivý. Na první místo jsme zařadili poslední film z takzvané dolarové trilogie Sergia Leoneho Hodný, zlý a ošklivý. Trojlístek hlavních postav tvoří dva nájemní lovci, které divák zná už ze dvou předcházejících filmů, Clint Eastwood jako hodný a Lee Van Cleef jako zlý. Doplňuje třetí pistolník Eli Wallach jako ošklivý. Důvodů, proč je film tak skvělým westernem, je celá řada. Nejznámější je určitě fenomenální soundtrack Ennia Morriconeho a následně The Ecstasy of Gold, hrající během závěrečného souboje na hřbitově. Tím se dostáváme k unikátní práci s kamerou, rovněž velmi známou ze záběru filmu, kdy záběr stupňuje napětí, až vidíme jen oči protagonistů. Dějově má film přesah do tehdejších problémů, konkrétně mrhání mladými životy ve válce z severu proti jihu. Herecké výkony jsou výborné, vyniká hlavně Tuko v podání Ilaje Valaka, kterému nechybí humor a místy i výborná improvizace, například když vybírá revolvery nebo je překvapen ve vaně. Na světě jsou zkrátka jen dva druhy lidí, ti, kteří tuto klasiku viděli a ti, kteří by to měli hodně rychle napravit. Dnešní video se pomalu chýlí ke konci a my bychom vám rádi poděkovali za shlédnutí. Doufáme, že jste se opět bavili a pokud si myslíte, že jsme na nějaký film zapomněli, určitě nám ho napište dolů pod video a z vašich návrhů vytvoříme druhý díl. Samozřejmě budeme rádi i za každý like a odběr, pokud stále nemáte, a pro ty z vás, jenž nás chtějí podpořit více a zároveň se podílet na tvorbě našeho kanálu, je tu připravené tlačítko Připojit se, kde naleznete více informací. Pro dnešek je to však již skutečně vše, loučí se s vámi vaše filmová sedmička.